koleno. Matěj, ty ruce nesmějí být tady, slyšíš mě? Nesmějí být tady takhle. Rozbalit to. Jdeme. Podržet, Kubo. Hop, lepší. Ještě to rovně. Pojď. Stoj! Proč se nerozbalíš? Rozbaluješ se tím, jestli to uděláš tohle. Takhle, o tolik. Když se na to úplně nový roboce. Pojď. Dáme, makej! Hop. No, už na poslední chvíli si přidal. Do výšky. Teď by si se namládl. Mám to tak asi z toho zmysl před trampolínou. Hrozně se málo Odrážíš si z pokrčených kolen, do trampolíny musí být napnutýma nohama, a ne takhle. Napnutý nohy úplně. Pojď. Zaber! Makej! To bylo lepší. Ale furt máš při odraze ty ruce. Takhle. Ty máš takhle ty ruce při odraze. Když to Filipe zvednul, tak jsi nahoře, tak teď můžeš skákat. My říkali, že to máš, že když to zvednu, tak si tak politím, tak by se to spočítalo. Ne. Jo? Hop! ještě vedle. Neskákej křivě. Hodně. Soni, prosím, zaber. Hop a hop. Jdeme. Hop! Čím to je? Můžu se zaječet? Můžeš. Vystřelujte. To nemám. Sonja, nemůžeš, ty máš krásný dvojný salto a místo, abys to tučila nohama, tak necháš nohy takhle, vystrčíš zadek. A ruce máš tady, Tomáš ti to říká pořád. Co si držíš? Pojď, a hezky do stoje, jo? Já nevím. Jdem. Napadávek? Stůj! Dobře, sama. Tak, koukám. To máš na řízení. Kotníky držet! Hop! Co to? Už to otevřený. Kde máš plastiku? No, nedrvejší to. Ty mám furt, Furt To rozbalej. máš nad tím, máš plastiku, dva klíšej, to je klíšej. Nechci to. Nechci to. Jdi se na Tomáše jako závčas. můžu, já už musím. Na to rozbalení si se vyprdnul. To neudělal nic. Rozbalení je taky aktivní. To je taky aktivní. To je těžší, že jo? Ty jdeš žácky. Zaber! Makej! Ramena! Ramena, ty živě. Polož to brzo. Pan dotykám dáte. Matěj, stavně ramena! Ramena! Dobře, zůstal si stát aspoň. To nebylo vůbec dobře. Teď se na to vyprt před trampolínou. Se domluvte, pánové. Tak do skobolu. Pojď. Tak teď by si Pega se byl nejblíž.